Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Dneska pojedeme o Chelsea, zdraví vás úderná dvojice Vilko a Práža, ahoj. Čauko. A dneska tady máme i hosta z táboru Chelsea, Emeho, čauko. Ahoj, zdravím všechny. No a co se týče téma, tak pojedeme Wernera, Chilwella, Ziyecha, Sara, Thiaga Silvu, takže spoustu přestupů a zabrousíme asi i do toho Haverce, že jo? Jo, určitě ano, potom okay. Ještě to máme nějakou celkovo nějakou přestupovou politiku Chelsea, která je v této sezóně, ale v jiných zatím velmi vynikající. Potom se podíváme na to, že ako by teoreticky mohla Chelsea hrát, či už v obraně, ako vyřešit post ľavého beka, čo s brankárom, čo s Loftusom Číkom. No a potom, ako si už spomínal, je tam ten Havertz a mám tu ještě něco o Lampardovi. Čiže takže asi tak. OK, spoustu témat. Čím začneme? Nějaký sumár těch přestupů, přišel Malanga Sar zadarmo, podpísal smlouvu do roku 2025. Ďalej Thiago Silva z PSG, že opět zadarmo, ten podpísal smlouvu na jeden rok, plus je tam opcia, že klub může tu smlouvu prodloužit. Ďalej Chilwell za 50 milionů, smlouva na 5 rokov. No a potom tu jsou už ty známé nákupy Ziyecha a Wernera, které jsme už rozoberali. A tak můžeme šťastí zavrtať aj do nich. Každopádně, co se týká nějaké bilancie, tak Chelsea minula 143 miliónov eur zatiaľ, no a na odchodoch zarobila 73 miliónov. Čiže s tým, že vlastne je tam ešte kopec hráčov, ktorých môže Chelsea predať a tá bilancia môže byť kľudne aj ešte vlastne taká, že Chelsea zarobí. Každopádne, Eme, ako sa ty pozeráš na tie nákupy, dajme tomu aj toho Ziyecha, Wernera plus tie najnovšie akvizície? Já bych to shrnul tak jako obecně, prostě pro každého fanouška Chelsea asi tenhle přestupák je úplně jako sen, co jsme prakticky neznali za poslední rok, možná dva, nebo takhle Chelsea vždycky jakoby utrácela, ale neutrácela tak kdyby tak chytře prostě, jak to bylo asi tento rok, protože všechny ty přestupy, co zatím byly, tak mi dávají fakt jako smysl. No a hodnotím to asi jako nejlepší přestupový období za posledních 10 let, teoreticky, by to mohlo být. Vlastně teďka si vyjmenoval všechny ty hráče, co už sem přišli, a další hráči prakticky ještě můžou přijít, protože ještě si nevyjmenoval třeba Havertze, který už je prakticky taky done deal, ale tam se jenom prostě čeká na nějaký to papírování, musí se jasně udat, jak se budou splácet ty bonusy. No a po Havertzovi, jestli ještě přijde nějaký golman nebo Declan Rice nebo podobně, to samozřejmě uvidíme. A ještě samozřejmě Chelsea utratila sice nějakých těch 140 milionů, ale myslím si, že ještě dost hráčů, minimálně 2-3 by mohli ještě odejít za nějakou slušnou částku. Mm-hmm. Ne, tak z těch odchodů se všeobecně očekává, že odejde jeden stoper, dále jeden z dvojice Emerson Alonso, tam už myslím si, že agent Emersona povedal, že odchod je možnosť a že sa o neho zaujíma Inter Miláno, čo mimochodom dáva asi veľký zmysel, jednak aj pre samotného Emersona, ktorý hral v Taliansku, jednak aj pre Conteho a jednak aj pre Chelsea. Ďalej Zappa Costa, Bakayoko, tam sa hovorí o záujme AC-čka, dokonca o sume nejakej vyše 30 miliónov eur, čo je akože raketa. 35 by tam mělo byť. Dokonca. Ďalej tam je ešte drink water, alebo drink vodka, ak chcete. Tam je Moses, Kennedy, Batshuayi, teoreticky taktiež určite odíde. A potom tam sú ešte hráči, ktorí ako klasicky Chelsea predáva, že proste o tom hráčovi možno nejaké ani obecenstvo širšie nevie a potom ho strelia za 15 miliónov. Je to tak, plus niekoľko tých mladíkov zase na hostovanie. Presne tak, čiže tých odchodov je tam fakt strašne, strašne veľa. Práža, ako hodnotíš ty nákupy? Ziyecha, Wernera asi nemusíš hodnotiť, to sme už rozoberali viackrát, ale dajme tomu Malangu Sara, ktorý prišiel zadarmo z Nice, aj keď tam sa hovorí, že pôjde na hosťovanie, potom tam je ten Thiago Silva, vieme, už trošku starší hráč, ale stále vlastne to bol stoper číslo 1 v PSG, čiže nielen tak hocikto, plus je to proste Thiago Silva, no a potom je tam ten Chilwell za 50 mega na 5 rokov. Jo, jo. Hele, celkově koncept těch přestupů Chelsea je úplně vynikající. Tam jde primárně o to, že oni prostě, co jsme řešili, potřebují křídlo a útočníka jsme teda neřešili, že by potřebovali, ale na druhou stranu Abraham dával gol jenom vlastně v první polovině sezóny. Potřebovali levýho beka a potřebovali stopera.
Vlastně všechny posty, které jsme řešili, že by potřebovali, tak je už koupili. Dokonce stopery přivedli dva. A co se týče jako těch konkrétních men, Wernera se Ziyechem jsme řešili, tam je to za mě úplná jako dokonalost. A co se týče Chilwella, taky za mě výborný přestup. Je to pořád ještě mladý kluk, zkušený, navíc je to Anglán, takže ta cenovka proto je asi i o tolik jako vyšší. Ale je to určitě vynikající fotbalista, který tam může hrát dalších 10 let. Malang Sarr, zase jeden z hráčů, který jsme doporučovali několika klubům a v několika podcastech byl zmíněný, že by to mohl být ten hráč, který vyřeší problém několika klubů. Nakonec ho získala Chelsea a za mě jako hodně důležitý přestup. Ten uvidíme samozřejmě, jak se Malang Sarr prosadí ještě jako z dlouhodobého hlediska, jestli si vybojuje to místo, ale má tam minimálně obrovský potenciál, navíc přišel zadarmo, což je jako úplná dokonalost. A potom poslední Thiago Silva. Thiago Silva určitě bude posila, ale jsem k němu třeba jako částečně skeptický, že třeba mám 60% na to, že se prosadí a 40%, že ne. Je to... nevím, u Thiaga Silva jsem trochu jako skeptický, ale pořád je to výborný přestup. Jako zadarmo se nedá prakticky to zkazit. Tam není ještě smlouva na rok. Úplná jako dokonalost. Tady vidíme krásný i kontrast mezi Chelsea a Arsenálem. Protože Arsenal víme, vzali Willian, vlastně tříletá smlouva. Jo, a taky samozřejmě Willian je kvalitní hráč. A jak už jsme řešili minule v podcastu nebo v nějakém rozkecánu, tak on by se mohl hodit, pokud bude hrát v Arsenalu uprostřed hřiště, tak by to mohla být hodně zajímavá varianta. Ale vidíme krásný rozdíl, prostě velká smlouva a na 3 roky. Zatímco Chelsea bere top stopera a dává mu roční smlouvu s prodloužením nebo s možnou opcí, ale o té opci rozhoduje sám klub, ne hráč. Takže za mě jako asi po všech stránkách výborný přestupák. Teďka samozřejmě uvidíme, jak si to sedne na hřišti. Ono nikdy se nedá říct, jo, teďka jdou vyhrát titul. To si nemyslím, že se stane. Ale zároveň neříkám ani, že nemůže. Každopádně minimálně na papíře jsou ty přestupy výborný, dávají smysl a mně se to hodně se mi líbí přestupová jako politika Chelsea nebo směr, jakým jdou. Opýtám se celkově na těch stoperů. Pri Sarovi sa hovorí, že by mal vlastne odísť na hosťovanie, nevie sa ešte kde. A tým pádom, ako si hovoril, že si trošku skeptický k prestupu Thiaga Silvu, tak si skeptický, Sarr odchádza, čiže myslíš, že to vyriešia tým Silvom? Takže skeptický, že bych mu nevěřil, jenom jsem úplně nejsem přesvědčený, jestli je to ten hráč, který ti okamžitě, nebo ne okamžitě, ale který dokáže sám zvednout tu obranu. Protože tam víme, že potřebujeme někoho, kdo je jako ultratop. A Thiago Silva je obrovský jméno, ale přece jenom už mu je 35, takže já, ne že bych nevěřil ve schopnosti Thiaga Silvy, on je vynikající fotbalista individuálně, nebo prakticky po všech stránkách, jenom právě už je starší, uvidíme, jak zvládne v takovémhle věku přesun do fyzické, jako určitě náročnější ligy minimálně, co se týče intenzity zápasů. A spíš ne, že bych mu nevěřil, ale spíš čekám, jak ten přestup, nebo jak se dokáže aklimatizovat na to. Protože přece jenom ve Francii měl to něco jednodušší. No. Ale na druhou stranu, hele, takhle to řeknu. Kdybych mohl, tak si vyberu jinýho stopera, než Thiaga Silvu. Na druhou stranu, když se podíváme, přišel prostě Werner, Ziyech a Chilwell dohromady za 140 mega a ty už prostě nemůžeš utratit dalších 60 za stopera. Takže v tomhle případě mi dává absolutní smysl ten výběr Thiaga Silvy. Protože víš, kdybych řešil konkrétně pozici jenom stopera, tak bych si radši vybral někoho jiného. Pokud to beru globálně, jakým způsobem funguje ten klub na tom přestupovém trhu, tak za mě přestup Thiaga Silvy je absolutně výborný právě z toho pohledu, že už tam přišli hráči na posty, který za mě byli možná i důležitější. A i když se o nich tolik nemluvilo, protože ono se mluvilo hodně o obraně, ale nějaká jako produktivita Chelsea v křídelních prostorech nebo v útoku byla v druhé polovině sezóny jako žalostná. Spomenul si vek Thiago Silva 35 rokov, čo je už na Premier League akože fakt vysoké číslo, proste nie sme v Taliansku. Zároveň vieme, že proste Chelsea na pozícii stopera trpí, a tým pádom ďalšia vec, proste nie je možno až tak dobre tých stopérov rotovať.
Čiže povedať, že Thiago Silva bude do rotácie, že odohrá, dáme tomu 20 zápasov. Asi nie je ideálne riešenie, pretože mať fakt stabilnú stoperskú dvojicu, ktorá je zohratá, je asi kľúč k úspechu. Ako sa na to pozeráš ty, MS? Na Thiaga Silvu, na to, že už má 35 rokov, dokáže si odkrútiť, dajme tomu, celú sezónu v Premier League? Jak říkal Práža, taky jsem v tom trošičku skeptický, ne po výkonnostní stránce, ale trošičku se bojím, že ten jeho věk bude znát při nějakým třeba zranění. Mm-hmm. Protože ono, je to skvělý přestup na ten rok plus ten rok navíc s tou opcí, jak rozhodne klub podle výkonnosti. Ale bylo by to hodně špatný, kdyby se Thiago Silva třeba, nedej bože, zranil na půl roku, tři čtvrtě roku a v té chvíli by pro nás byl neplatný hráč, i kdyby prostě byl zadarmo. Kdybych to měl brát podle jeho výkonnosti, jak si myslím, jestli zapadne do Premier League, jestli dokáže zvednout tu obranu, tak 100% za mě určitě ano. Mně se ten přestup hrozně líbil. Já třeba radši jsem byl za to, už jsem to říkal i na streamech nebo tak, že jsem radši za Thiaga Silvu za free, za nulu, než třeba za Stonce nebo Danka, který by nás stály nějakých 40 až 50 milionů. Tak to se shodneme. Tak to je jako ty vole srovnávat to se Stoncem nebo s Dankem, ty vole, tak to myslím, že no, nikdo právě, by si nevěděl. Bohužel no. i tyhle dvě jména prostě byly ve hře a tak nějak, nebo všichni ty stopeři, co prakticky byli spojovaní s Chelsea, tak byl Jiménez, ten si mi líbil, ale ten byl za poslední sezonu tuším 4x zraněný. Co bude dělat, až přijde do Premier League, to nevím, toho mu jako koupíme vozíček invalidní. Stones, Dunk, to jsou prostě, Dunka ten měl teďka poslední sezonu povedenou, ale furt prostě ta částka by byla podle mě nepřiměřená jeho výkonu. Minimálně takových 40-50 by nás asi vyšlo. A ještě prodloužil smlouvu, myslím. A navíc, takže to je možná ještě dalších 5 až 10 milionů navíc. Stones, nevím, to je pro mě takovej, není to špatný obránce, ale že by to měl prostě úplně jako ze dne na den nebo vlastně ze sezóny na sezónu zvednout ten tým a zvednout tu celou obranu prostě o 360 stupňů, což my samozřejmě potřebujeme po minulým ročníku. Tak jsem si nebyl úplně jistý, ale přišel Thiago Silva, který je neuvěřitelně zkušený, ten prostě kde hrál, tak vyhrával trofeje. Co jsem ho sledoval tu poslední sezónu, ne úplně ve francouzské lize, jsem ho nesledoval, ale co se týče jako spíš ligy mistrů, tak v každém tom zápase mi přišel úplně v pohodě, schopnej. Ten věk 35 let, a já když se na něho podívám, tak já mu nedokážu typnout prostě 35 let, já ho furt mám nějak zaškatulkovanýho, u něj věk asi nějakých jako 28-29, on prostě nevypadá na 35 ani tím pohybem jako na hřišti nevypadá na 35, takže ten jeho věk prostě nevidím jako problém ve výkonnosti, spíš se bojím toho, co zranění, jestli se mu budou vyhýbat nebo nebudou vyhýbat. Malang Sarr, ten přišel za free, 21 let, což nechápu, jak si prostě Nice může nechat utéct takového hráče, prostě s potenciálem jako svině. Ten nejspíš teda půjde hostovat, s ním Messi ho bude následovat Tomori, nebo Christensen, jestli se prodá, já bych byl teda velice rád, kdybychom prodali Christensena a nechali si třeba Zoumu, Ridigera a Aspiho na pozici stopera. Uvidíme, to je spíš taková investice jako do budoucna, asi ten Sarr teďka tento rok prostě odejde ohostovat někam do Bundesligy, za rok se vrátí a ta situace se samozřejmě může změnit, Thiago Silva může odejít, že třeba výkonnostně nebude špatný a nakonec se Sarr třeba dokáže nějak adaptovat do té sestavy a Lamso bude chtít prostě si ho udržet další sezónu, no. Takže tam uvidím. Za Sára jsem taky samozřejmě rád, ale tam uvidíme prostě až z toho dlouhodobého hlediska a Silva, to je za mě prostě top přestup a momentálně si myslím, že je v Premier League v top trojce asi stoperu, co se týče kvalitativně a výkonnostně, za mě. V top trojce, jo? Řekl bych, že top 3. Jako Van Dijk? Nebo takhle, jediný klub, kdyby Thiago Silva nehrál v základu, si myslím, že je Liverpool. Jinak v ostatních klubech si myslím, že by ho každý tým dal do základu. Ok, musíme si to nějak rychle prejist, ty kluby. Taky teďka nad tím přemýšlím, no. Jako Van Dijk, Laporte jsou jasný. Jo, ty Van Dijk, ty Laporte, určitě, to je 1-2. Jo, určitě ano. To je 1-2, pak je tam... Já nemůžu vyslovit tu jméno, ale Harry Maguire ne, určitě ne. McVeigh v žádném případě, ten jako jeho výkony jsou, určitě nepatří do třech stoperů v Premier League, to v žádném případě. Toby Alderweireld. Šel hrozně dolů teďka, no. Dole, Vertonghen tiež.
Maguire je nejlepší kombajnista v lige, to ano. Ďalej. Kámo, ťažko vybrať tretího najlepšieho stopera, to máme pravdu. To jo, jakože... Sojunču. Top 3. Jako ono na druhou stranu, stopeři jako Liverpoolu, oni jsou zase dost, nebo nejsou tolik vidět, ať je to Matip nebo Gomez skrz Van Dijka, že jo, takže oni jako taky jsou hodně, hodně kvalitní. Já to beru i tak jako kdyby do konceptu, protože Gomez, Van Dijk mi přijde, že to je prostě sehraná dvojice a tam kdyby zasáhl prostě Thiago Silva místo Gomeze, tak už by to nemuselo tak fungovat. Jo. Přeci jenom ta dvojice se mě prostě líbí tak, jak je a nedával bych tam nějakého stopera. I když prostě Thiago Silva je výkonnostně nebo zkušenostně prostě jinde jak Gomez, ale tohle jsou úplně dva rozdílní hráči. Gomez to má všechno před sebou, když Thiago Silva ten má svůj prime time prostě už za sebou. Hele, já bych to asi doplnil tak, že Thiago Silva byla nejlepší volba pro Chelsea, i kdyby třeba Gomez hrál před ním, tak Gomez by neposunul Chelsea tolik jako Thiago Silva právě díky těm vůdcovským schopnostem, že Chelsea přesně právě potřebovala někoho, kdo bude tu obranu dirigovat, nebo minimálně dirigovat. Takhle se mi to aspoň zdálo, že potřebují tam zkrátka vůdce, lídra a někoho, kdo tu obranu bude řešit, protože pro mě osobně je třeba Rudiger tak jde jako výborný stoper, jako fakt výborný. Ale není to vůdce. Zatímco Thiago Silva je lídr vlastně i v Paříži, že ho dělal kapitána. A prakticky na něm vidíš, že on je prostě lídr. No. Takže tohle může být taky jedna z klíčových vlastností toho Thiaga Silvy, že i kdyby Rudiger byl lepší, co se týče nějaký individuální výkonnosti, tak Thiago Silva může tu defenzivu pozvednout tím, že jí bude dirigovat a ty mladší hráči potom budou hrát líp. A pozdával se ti. A ještě bych doplnil, tam nejde o tu ještě výkonnost zvednout na tom hřišti, ale hlavně i v kabině, prostě mentálně těm hráčům, těm mladým hráčům prostě v té obraně dokáže Thiago Silva neskutečně pomoct. Ať už Zouma, jestli zůstane Christensen, Sár potom třeba příští rok, jestli se spolu tyhle dva setkají, Tomori, prostě i těm krajním obráncům, jak Chilwellovi, tak Jamesovi může prostě cokoliv, jako, nebo hrozně moc prostě přidat na mentální stránce, díky Silvovi. Keď sa pozrieš aj na ten tým tých hráčov, tak proste tam nemáš nejakých vyslovených víťazov v týme. Proste, OK, sú tam hráči, ktorí niečo povyhrávali, áno, Žirut, majster sveta a tak, ale dajme tomu drví a väčšina tých hráčov nie sú proste nejakí borci, ktorí pravidelne vyhrávali nejaké ligové tituly a poháre a tak proste. Čiže určite skvelá posila. Každopádne ešte mi teraz... Trošku som zabudol, niečo som chcel do vás spíchnuť a už som zabudol čo... Á, už áno, Rudiger. Pozdával sa vám Rudiger v posledným, dajme tomu, 3/4 roku? Svojimi výkonami? Ja som říkal, tak mne osobne, ako by jo. Takhle. Rudiger je podľa mňa typ obránce, ktorý vedľa sebe potrebuje lídra. Ale ja individuálne v ňom vidím ako vynikajícího stopera po všech stránkách, že on fakt může být absolutně jako vynikající a klidně on může patřit do top 3 stoperů. Já si dovedu představit, že pokud se mu povede sezona, tak na konci sezony klidně řekneme, že Rudiger je třetí nejlepší stoper v Premier League, ale potřebuje vedle sebe za mě toho lídra. A tohle byl hlavně ten problém minulou sezonu, protože každý hráč na pozici stopera v minulé sezóně Chelsea potřebuje vedle sebe lídra. Ať už Christensen, ať už Zouma, ať už Tomori. Si každý jsou individuálně super, ale ve dvojici spolu úplně nefungují, protože není tam nikdo tak jakože nadřazený té obraně, aby to vedl. Možná Aspi, ale ten samozřejmě byl vytěžovaný jak na pravé straně, občas zavítal na stopera, když jsme hráli na tři. Ale nebylo to prostě úplně ono. No. Furt takovýho toho Johna Terryho prostě hledáme. Vždy jsme řešili, že vlastně ku Rudrigovi třeba aj stopera, který je prostě s loptovou technikou trošičku inde. Myslíte, že to bude splňať Thiago Silva? Určite. Ja si myslím, že ako bez pochyby. No. Tam nemám vôbec najmenší strach. Jo, ja len... Kladiem otázky. Nie, rád proste, tak proste vypichujem, vieš, také tie veci. Jasne. Každopádne, máme tu teraz stopérov. Rudiger, Christensen, poviem aj toho Sara, aj keď pri ňom je asi jasné, že proste... pôjde preč. Tomori, vracia sa Ampadu, Silva, Zuma. Je to vlastne 2, 4, 6, 7 borcov. Niekto môže prijať tak aj Aspiho.
8 borcov na 2 pozície. Koho by ste si nechali, koho by ste poslali preč? Tak ja začnu teda. Hele, Thiago Silva, Rudiger určite nechat. OK. A ja poviem za seba, ti sa toho skočím, ja tam doplním Tomoriho a Zumu si nechám ja. A teraz povedz svoj. No, ja osobne ako bych sa nebránil ani tomu Sarovi. Nemyslím si, že... Tam už tam s tým, že fakt pôjde preč. Tam práve, sa vlastne ako jo, taky s tým počítam, ale ja osobne bych sa nebránil ani tomu, aby on byl stoper ako číslo 3. Protože z Francie na něj šly jako hodně dobrý reference a nemyslím si, že je to prostě nějaký kluk, který by neměl zkušenosti a potřeboval by někde hostovat. Upřímně moc by mi nedávalo smysl hostování mimo Premier League. Nerozumím tomu, proč by měl jít třeba jako do Bundesligy za mě, když už by měl jít teda hostovat tak v rámci Anglie. Ale OK, pokud on půjde hostovat, tak dejme tomu asi taky to Tomori Zouma, no. S tím, že Ampadu určitě hostovat, Christensen prodat. Ale hele, za mě... A Aspina jestli... stoperovi? No, to je pravda. Takže Zouma i Christensen out, prodat. Nechat vlastně Tomoriho jako třetího stopera a... Nebo Aspiho jako třetího a Tomoriho jako čtvrtýho. To už potom záleží s tím, že Aspi by ale mohl hrát i jak vpravo, tak na stoperovi. No. Tak. A jako to máš ty? Tam je to strašně složitý, koho poslat a koho si nechat. Za mě určitě, koho bych chtěl prodat, tak je Christensen. Zhodněme se. To je jako rozhodně z první bych ho prodal. Aspiho, tam je přece jenom nějaká zkušenost v té zadní řadě Chelsea. Aspi už tam něco odkopal, ten klub zná, takže toho si rozhodně nechat, dokáže zahrát jak stopera ve 4-4, nebo ve formaci na 4 obránce, buď ve formaci na 3 obránce nebo na 5 obránců a dokáže zahrát i z kraje. Takže tam je to asi jasná volba si ho prostě ponechat. Rüdiger taky nechat, Zouma, Tomori. Jeden z nich na hostování, což bych se asi možná přikláněl Tomorimu. Někde do Premier League. Zouma asi bych ho radši nechal, pokud nebude jiná možnost, tak klidně prodat, ale spíš bych byl radši za to, aby jsme si ho nechali. No a Sár, jak řekl Práža, Bundesliga asi nedává takový smysl jako hostování v Premier League, ale zatím, co jsem četl, tak prostě bylo spojováno s tím odchodem na hostování jenom německý týmy, nebo spíš jako Bundesliga. Takže tam jako předpokládám, už jsem asi jako smířený s tím, že půjde pryč. Ale já taky osobně bych byl možná radši, kdybychom si toho Sára ponechali. Pokud bychom si Sára ponechali, tak Zouma asi prodat nejspíš. Tam je strašně moc variant, jak to zkombinovat, ale za mě stoperská dvojice, která by asi měla hrát tento rok základ, tak bude asi Silva Rüdiger nebo Silva Zouma. Ty vole. To... No, jakože za mě třeba Zouma je nehratelný pro tým, který chce hrát s míčem. On jako nezvládá vůbec práci s míčem. No. Takže to já si moc nedovedu představit, že by třeba Zouma měl hrát v základu. No. To jako... To je pro mě třeba nepředstavitelný. Nebo jaký máš i ty velký názor třeba na Zoumu? Velký, silný, někop. Ako jinak by som to povedal. Stoper číslo 4 za mě asi. Maximálně. Já jsem si ho hodně oblíbil, popravdě, v poslední době. Mám ho určitě radši než Christensena. Rüdiger, ten mi přijde, že taky jako dělal daleko větší kiksy než Zouma, že vždycky Zouma, když byl s někým ve dvojici, tak byl prostě lepší. Jako výkonnostně neříkám, že to byl nějaký strop, ale prostě byl vždycky lepší jak ten druhý stoper. No. Je to samozřejmě nekopa. Ale zase si říkám, jakože proč prostě nemít nějakého jednoho vysokého, prostě silného. Více tam jako vzadu na tom stoperovi. Jako je to určitě možnost. Já osobně bych do ní nešel, ale proč ne? Já mám radši jiný jako typy stoperů, no. Jasně. No přeci jenom ten fotbal se trošičku modernizuje, už všichni ti stoperů, nebo jako dost velký počet těch stoperů v těch jako nejvyšších týmech v Evropě už jako umí hrát nohama, umí rozehrávat a dokázali by jako možná i z placu jako zahrát třeba nějakou šestku prostě, CDM-ko.
ten trend k tomu jako směřuje a mě to i dává smysl, protože vím si, když budeš mít ve dvojici Thiaga Silvu se Zoumou, tak co udělá jako nějaký chytřejší trenér? No řekne útočníkovi, aby napadal Thiaga Silvu a míč nechal Zoumovi. To znamená, že potom rozehrávka bude na Zoumovi a to je právě to, co nechceš, aby se dělo, no. Takže, ale jako možnost to určitě je, jenom já osobně bych do ní jako určitě nešel, no. Mm. Za mě Zouma bude výborný stoper v nějakém menším klubu. Klidně v Anglii, já se ho dovedu představit v Anglii, v týmu, jako teďka nevím konkrétně v jakém, ale... Barnley. No, tak jako v Barnley by byl úplný král, ale, ale víš, ty menší týmy, prakticky skoro jakýkoliv, tak on by tam byl jako obrovská hvězda, jako fakt stoper, vynikající stoper, protože by tam po něm nechtěli konstruktivní rozehrávku. Jasně. A to nevím, jo, to víš, zase už mu je 25, už mu není 18, no, takže to už není úplně věc, kterou by se naučil. Takže tak. Asi tak. Prejdeme na toho ľavého beka. Prišiel Chilwell z Leicesteru, ako sme už hovorili. Za 50 miliónov na 5 rokov a je to prestup, ktorý sme vlastne očakávali, ja neviem, už možno od januára, od februára proste sa nejako tak tušilo a vedelo, že ten Chilwell pôjde do Chelsea a nejaký iný variant asi ani nebol. Tam to bolo také, že dávalo to proste zmysel asi z každej strany. Určite Chilwell nákup na pozíciu číslo 1, tam proste nie je o čom. Otázka, Emerson, Alonso, čo s nimi, koho si nechať, predať obidvoch, ako by ste to vyriešili vy? Práža, môžeš ty. A jako oba dva bych určite neprodával, pretože nemôžeš hrát jenom s Chilwellem, že jo, jednoho si nechať. A jako osobne bych si asi nechal Emersona, ale to je kvôli tomu, že jednak je mladší o 3 roky, ale zároveň je i fotbalovější za mě. Alonso je hodně dobrý směrem dopředu, ale... Ale Alonso nemal zlý záver sezóny, třeba povedať. Hmm. Jako, OK, ale já stejně bych byl spíš pro Emersona, jednak pro něj hraje ten věk velkou roli. Ale zároveň je to i pohybově, víš, je to pro mě víc jako levej back, já si Alonso nedovedu moc, jo, samozřejmě tam hraje celou kariéru, ale nedovedu si Alonso dlouhodobě představit jako hráče v základní sestavě top klubu, který vyhrává velký trofeje. Takhle bych to asi jakože řekl. A na lavičku, hele, neměl bych problém asi ani s jedním. Pokud by, dejme tomu varianta, kdyby Emerson nutně chtěl odejít, že chce hrát někde základ, a Alonso by byl OK z pozici náhradníka, tak to není vůbec žádný problém. Tam podle mě tohle už je jako malý problém a jenom vyřešit s nima konkrétně, kdo z nich chce víc odejít, za koho získají víc peněz a ten druhý by dělal náhradníka. Já bych to povedal si tak, že nechal bych si toho, za kterého by Inter chcel zaplatit méně penězí. Přesně tak. Protože prostě Alonso i Palmieri, či Emerson, Palmieri vlastně jsou hráči, po kterých půjde Inter. Ktorí obaja pasujú do tej zostavy Interu, Conteho, ako som už povedal v úvode, bolo tam vyjadrenie toho Emersona, že ten Inter ho chcel, respektíve asi aj chce, ale rovnako to dáva zmysel aj pri Alonsovi, že proste ten Inter o neho môže mať záujem, čiže ktorého asi by som možno predal za lepšie prachy, ktorý by chcel možno viacej odísť, bol by zmierený s tou pozíciou tej dvojky, respektíve nebol by zmierený s pozíciou tej dvojky, tak toho by som pustil do toho Interu. Tam je pro mňa. Proste Inter je klub, ktorý kúpi jedného z tých bekov Chelsea. Asi tak by som to nejako uzavrel. Súhlasím. Ty sme to úplne vypichnul, no. Proste počkať na nabídku na oba dva hráče. Keď si s nima nejakým spôsobem ako sednou, tak kto proste bude souhlasiť s tou dvojkou. Jo. Tak toho si prostě nechat, to druhého prodat, kdo prostě dá víc peněz, tak nebude to žádná jako citelná ztráta, ať už Alonso nebo Emerson. Alonso je spíš jako wingback, on se mi nelíbí úplně jako levý obránce. Má celkem jako dobrou poziční hru, co se týče dopředu, ale potom následně zase jako chybí vzadu. Emerson je do té defenzivy jako víc asi schopnej, ale zase toho tolik nepředvedl, takže
ať už odejde jeden či druhý, tak toho asi jako nebudu litovat, ale rozhodně jako v žádným případě neprodávat oba dva, to jako to určitě si jako nemůžeme dovolit a nemůžeme riskovat při prostě tom vytíženým programu, když se nedej bože třeba Chilwell zraní, tak by tam následně potom třeba musel hrát Aspinall v jeho letech a z jeho rychlostí a to by asi nedělalo úplně dobrotu. A Chilwell tam je jasně jako bez pochyby přišel jako jednička. Lams ho chtěl snad jako od prvního dne přestupového období, možná ještě předtím. Co jsem četl, tak tam byly nějaké spojitosti s Ježišmarja, Regulon. A vím, že tam byl kdysi dávno měsíce nebo tři měsíce dozadu nějaký spekulace s TSM, ale to nějak jako potom zhasnulo. To jsem si třeba jako například přál já pár jako měsíců dozadu. Ale bohužel potom jako jsme nějak jsme jako o TSovi neslyšeli, ani jsme o něho nějak jako nezavadili na přestupovým trhu. Za mě TS taky hráč, že ho poriadně z nás, ale z celkového světa poriadně nikto neviděl hrát mimo Ligy majstrov, ale všeobecně sa spája vlastně s každým klubom, lebo má nějaké meno v tom porte a vie, že sa z toho portu stále prestupuje. Ale prostě TS sa už spájali podľa mňa s hocikým. Ale toho regiona som aj ja zachytil a my sme ešte raz robili podcast o Chelsea, neviem, asi keď Werner prestúpil a išli sme tam opäť do tých ľavých bekov a ja som tam mal myslím ešte aj meno Dineho z Evertonu, že teoreticky to by mohol byť vlastne bek pre Chelsea, ale Chilwell bol stále asi nejaký variant číslo 1, s ktorým sa rátalo. Určite. Čiže... Tam proste Lamso očividne strašne moc chtiel. Mluví sa hodne o tej částce 50 miliónu. Jako je to Angličan, přišel z Leicesteru, Leicester dobře zná naši situaci, že prostě potřebujeme levýho obránce. Já si myslím, že tam ta cena je tak nějak jako očekávatelná, nechci říct úplně přiměřená, ale dalo se to čekat asi v dnešní době. Kdyby ho chtěl koupit někdo jiný, někdo ze středu tabulky, nebo kdyby šel do jinačího týmu, tak by možná odešel za 35 atd., ale... Bohužel, no, nebo bohužel. Vzali jsme ho za 50, tak to tak je, já jsem to jako očekával. My jsme ještě šťastko takovou to ratali, přesně těch 50 my myslíme typovali. Jo. A tam je důležité říct, že Leicester hlavně nepotřeboval prodávat. To je asi jako oni ho v žádném, oni by si ho rádi tam nechali dalších 5 let, takže tam bylo, že buď dáte pade, anebo prostě zůstane a jim by vůbec nevadilo, že by zůstal. No. Asi tak. Jinak ještě k těm levým backům, tak jsme zapomněli na, je tam furt Baba. Ale ten asi všichni očekáváme, že odejde, jenom aby jsme to doplnili teda. Teďka hostoval v Majorce rok. Jo. Je to tak, já upřímně nevím, nebo myslím si, že nějakým způsobem byl dlouho zraněný. Jo. Že nějak se zranil v půlce sezóny a možná ještě to zranění dolečoval, normálně léčil u nás v tom v Cobhamu, v Anglii. No, je, hele, na Transfer pak Market... jsem ho nějak jako nesledoval. No, sorry, jenom to skáču, on na Transfer Marketu ještě furt je podle Transfer Marketu zraněný, že má zranění kolene a nemá tam daný návrat. Jo. Každopádně tam, takže tam šance, šance, že ostane v Chelsea, je nulová. To není o čom. Mimochodom stal 20 miliónov, to je dosť také, že zaujímavé, že stal tak veľké prachy a za Chelsea neodohral asi. Nechcem povedať, že úplne nič, ale je to 23 zápasov. Ne, jednu sezónu jakž takž ako sem tam naskakoval, to si ho pamatujú. 1700 ale minút. Pak to byly samý hostovačky, no. Je v tom klubu, tuším, nechci kecat, to bylo nějaký 4 roky si myslím. Co tam máme u nás? Určitě. No a viděl jsem ho prakticky jako jednu sezónu tak na půl. Mimochodem on si zranil koleno, išel hosťovat v septembri, šel hosťovat. Odohrál za Majorku 90 minut, potom 19, v tom zápase se zranil a vlastně v sezóně už nenaskočil ani do jedného zápasu. Víme, že sezóna se hrála do konce júna, čiže to zranění kolena je tam asi trošku vážnější. Jinak by the way, už je to jeho, teďka by začínal pátou sezónu v Chelsea, nebo jako, jako hráč Chelsea, no. Takže tam 4 a teďka načíná pátou. Přesně tak, no. Ok, můžeme se ještě potom pobavit toho z Ješa Wernera, jsme už asi rozoberali, možno Emeně s tebou, že jsme to mali samý podcast, tak se tě opýtám, že ako vnímáš tyto nákupy a možno na jakých pozicích by si s nimi rátal, a kde by si ich vedel predstaviť, my sme to už asi s Lukášom rozoberali veľakrát, tam už asi nemusíme hovoriť náš názor. Čiže kľudne nám povedz, ako hodnotíš tieto dva nákupy a presuneme sa potom na
Havertza a tak ďalej. Tak z jejich Werner naprosto bomba nákupy. Oba dva hráči skvělí, tuším, i ve svých klubech byli nejlepšími hráči. Myslím si, že Ziyech byl za poslední 3 roky vyhlášený nejlepším, 3x nejlepším hráčem toho týmu. Werner, taky všichni známe z Lipska. Oba dva přišli za celkem slušnou cenu. Což se mi dost líbilo, že Ziyech přišel za nějakých 35, tuším. A Werner tam bylo kolem 50 milionů liber. Werner 53 a Ziyech 40. Jo. No tak tohle jsou prostě částky, které jsou jako velice přijatelné za tyhle dva playery. Teď otázka, na jaký posty Lamps bude stavět, nebo kde dokáží prostě hrát. Já jsem za to, že Werner sice přišel jako útočník, je jako potenciální útočník číslo 1, ale za mě dokáže zahrát úplně skvěle jako z kraje. Takže je tam varianta toho, protože dost lidí se mě třeba ptá, jakože proč přišel Werner, když tam máme Tammyho, který, jak si říkal Brážo na začátku, neměl prostě už dobrý ten druhý půl rok. Ale za mě tu jeho sezónu prostě Tammyho hodnotím dost kladně na jeho první ostrou sezónu v Premier League. Jo. Všichni jsou hotoví z toho 4členého útoku. Já teďka trošičku budu předbíhat ještě s Havercem, kdy bude hrát prostě vepředu Pulisic, Havertz, Ziyech a Werner. Tohle všichni vidí, ale neuvědomují si to, že ta sezóna je strašně dlouhá a ten program je hrozně nabitý, ještě teďka jako v téhle době. A prakticky si myslím, že není úplně možný, aby jsme s těmahle 4 hráčima odehráli celou sezónu, aniž by se nikdo nezranil. Takže si klidně může jako nastat scénář, že prostě se zraní, já nevím, Pulisic nebo někdo z křídelníků, Werner se prostě posune na kraj, Tammy bude hrát hrot. Co jsem koukal na to první přípravné utkání, kde tam jako nemá úplně cenu moc hodnotit, ale spíš jsem se koukal na ten pohyb jako Ziyecha, Wernera a teď tam byl do třetice na kraj, tam hrál Odoi. A ty si jako dost často měnili ty pozice, že Werner se jako třeba dostahoval do hloubky. Byl i na kraji, potom Ziyech následně byl třeba na středu. A celkem se mi to líbilo, a i ta variace prostě těch útoků dává nám to daleko víc možností, si myslím, příští sezónu, jakým způsobem ten útok poskládat a jakým způsobem útočit. Že jsme byli jsme dost minulou sezónu zaměření na ten útok, prostě na takového toho targetmana, což tam byl Tammy, anebo tam byl Giroud. Oba dva hráči, což jsou jako silní ve vzduchu, silní v soubojích, ale prostě technicky to není už prostě až tak dobrý. Kdy s Wernerem, s Ziyechem a spol nám to dává daleko víc variací, jakým způsobem útočit. Asi nebudeme tak silní ve vzduchu, ale myslím si, že Werner dokáže dát nějaký ten gól hlavou. Takže na druhou stranu, ale... když tam bude Havertz, tak ten je poměrně vysoký a on tu druhou vlnu těž ovládá vynikajúco, čiže tam zas to nebezpečenstvo těch vysokých lob může jít právě od Havertza. A pokračuj ďalej. Havertz například si myslím, že dokáže zahrát CM-ko, kam-ko a dokáže prostě zahrát i nějakého podhrota nebo hrota prostě, že by se tam jako nějakým způsobem motal, protože je vysoký, je silný a dokáže to nějakým způsobem. Já jsem robil právě nedávno video na mojom kanáli, že kde by mohli hrát vlastně Chelsea s Havertzom. A tak jsem si je pozeral, že kde hrál, tak trošku si to analyzoval a on prostě hrál v této sezóně buď tu klasickou desiatku, kde s ním asi ráta většina, ale prostě hrál aj v útoku s tím, že vlastně hrál takovou tu falošnú deviatku a on tam vlastně vytváral priestor pre toho Bellarabiho, Diabyho alebo Baileyho. A na tej desiatke on sa vlastně často pohybuje skoro až na pravom krídle. Potom napravo je vlastně Ziyech, ktorý je vlastně v Ajaxe hral tiež tú desiatku a tiež hral toho pravého krídelníka. Takže tam očakávam nejakú rotáciu s ním, ale taktiež toho Havertza očakávam dosť často až skoro vlastne v útoku, pretože on dáva brutálne veľa gólov. Keď sa pozrieme na Havertzové čísla, to je niečo, to je ako z inej planéty. On je záložník, ktorý má proste neuvieriteľný čuch na góly a neuvieriteľný výber proste místa vepředu. Ja som sa chtiel ešte vrátiť k tomu Ziyechovi. Podle mě to bude hráč, kterýho prostě fanoušci Chelsea budou naprosto milovat. Nejen co se týče jako jeho práce jak na středu nebo na lajně, spíš si myslím, že bude hrát víc z lajny, ale uvidíme, jak se to bude rotovat. Ale hlavně jeho schopnost zahrávat standardní situace, protože já jsem byl strašně unavený z toho, jakým stylem Willian kopal rohy minulou sezónu. To bylo 8 rohů a z toho 6 šlo na prvního hráče.
ty přímáky jakž takž ještě Vilík jako zvládnul, jo. Ale s příchodem prostě Ziyecha nám přišel další prostě exekutor standardních situací. Jak už na roh, tak prostě na nějaký centr z kraje nebo na přímou střelu, protože Ziyech jako už nějaký ten longshot, nějakou tu střelu z dálky prostě už dokázal jako dostat do sítě. I to bylo nedávno proti nám, tuším, minulou sezónu vlastně v Lize mistrů. Z rohu vám dal to tam zatočil z kraje, jo. Takže i z tohohle jsem prostě nadšený, že konečně přišel někdo schopný, kdo dokáže zahrávat standardní situace dobře a nekončí to prostě na prvním hráči v 8 případů z 10. Jo. Hmm. Práže, ty se ještě chceš nějakou vyjadřit k Wernerovi a Ziyechovi? Máš tam ještě něco? No tak Wernera jsme jako řešili už hodně detailně předtím. A tam se nic nemění, on prostě primárně by měl být asi útočník, ale je tam ta varianta, že může hrát z levýho křídla a Abraham by mohl být v útoku, což mě se ta varianta jako hodně líbí a já bych ty mi ho určitě neodepisoval. A, určitě ne. A ten, vlastně ten přestup Havertze je naprosto klíčový pro Ziyecha, protože my jsme hodně řešili, kde vlastně bude hrát teda Ziyech, protože my když se podíváme na současný hráče jako Chelsea, tak máš tam Pulisic, Ziyech, plus k ním přijde ten Havertz a za mě všichni tři jsou nejlepší na desítce. Ale tohle by mohlo jim právě naopak vyhovovat, protože si budou moct prostě všichni tři měnit místa. S tím, že asi primárně bude Pulisic zleva, Ziyech zprava a Havertz uprostřed, ale budou si ty místa moct jako měnit, což si myslím, že by mohlo hodně vyhovovat. A já osobně jsem zvědavý na toho Ziyecha na pravý straně, a protože není to úplně typický, není to úplně typický křídlo. Stejně tak jsem to viděl i u Pulisiče, ještě než vlastně přišel do Chelsea. A tu první polovinu sezóny jako neměl vůbec dobrou, ale po karanténě byl prostě Pulisic úplný šílenec. Tam jako po karanténě si nahrával takový čísla, měl takový přínos pro Chelsea, že to bylo až jako neuvěřitelný a částečně se dá říct, že on jako dotáhl Chelsea na tu pozici zaručující ligu mistrů. Přestože tu první polovinu sezóny měl jako hroznou, jakože tam on dal snad kolik dal, on dal 5 gólů za půl roku a 2 asistence. Ale můžeme se bavit o nějaké aklimatizaci. No to jasně, může jako být, ale není to prostě úplně taky to typický křídlo, že si řekneš Sané, Sterling, no, Mahrez, víš, že není to taky ten typický úplně hráč a to není ale ani Ziyech. A já si myslím, že právě tohle by jim možná mohlo vyhovovat. A teďka otázka, bude jim to vyhovovat, že si budou měnit místa a bude to takovej ten možná model, který Chelsea chtěla mít, jestli si pamatujete, byl tam Hazard, Mata, Oscar. Byli tam takhle tři, nebo tam byly ještě? Byli to oni tři, že jo? Ne, tyhle. Mazakar. Jo, Mazakar, no, to jsem myslel. A něco podobného by vlastně... Nebo mně tohle přijde jako taková druhá vlna toho Mazakaru, se kterým se před několika lety začalo. Že nemáš tam jako klasický to křídlo a teďka uvidíme, jestli to bude dobře, nebo to dobře nebude. Ono to může skončit dvěma variantama. Já spíš se přikláním k tomu, že to bude fungovat. Na druhou stranu, tam možná bude chybět takový ten úplně typicky jako tahovej hráč. Mě vždycky lidi píšou, že o Pulisicovi říkám, že není tahovej hráč. On samozřejmě dokáže obejít hráče, je rychlej, ale když byste ho dali vedle, dejme tomu Saného, tak není to prostě takový ten, nebo Maného, tak není to takový ten typ, který ti podrtí úplně tu lineu. A teoreticky by takovýhle hráč Chelsea mohl chybět. Mají ho v podobě Odoje. Odoj je přesně ten typ hráče, který ti podrtí tu lineu, je výborný v soubojích jeden na jednoho a neustále někoho obchází. Pulisic je spíš taková desítka lomeno křídlo a nevíš ani na jakém postu jako hraje nejlíp. Takže já jsem zvědavý, jak si tohle sedne, ale... Ale potom... na druhou stranu, keď si to nesadne, tak stále je tam to, že vlastně těch variantů je tam strašně veľa. Je. Přesně tak a právě i v momentě, kdy si to jako nesedne, tak ty můžeš dát zleva Wernera a okamžitě tam máš tahovýho hráče. Nebo můžeš dát ať už doleva nebo doprava Odoje a okamžitě tam máš toho tahovýho hráče. Takže za mě jako Chelsea to má právě poskládaný skvěle a teďka otázka, jak si to jako reálně sedne na tom hřišti, ale vidím hodně málo problémů momentálně v Chelsea. Mm-hmm. Jinak nějako jsme už tak aj prešli k tomu Havertzovi, tak len poviem, že sa vlastne hovorí o čiastke nejakých 90 miliónov. OK, začnem týmto. Je to čiastka, ktorú by ste za Havertza dali, nedali? Luky, môžeš ty opäť prvý? Neřekl bych... ono to je vždycky tak, že ja sa na to nesnažím koukať jenom na
přestup samotného hráče, na přestup samotného Havertze, ale z nějakého komplexnějšího pohledu celého toho klubu. A... lebo je to suma, kterou Chelsea nikdy nedala za hráče. No, právě, ale o to mě ani tolik jako nejde. Já nejsem proti blámání rekordů, utrácení peněz, já jsem s tím naprosto v pohodě v momentě, kdy to dává smysl. A v tenhle moment to jako smysl dává, určitě jo, je to mladý hráč, produktivní, už několik let to dokazuje a 100% je to prostě top hráč, tam zkrátka máš na několik let v úvozovkách jistotu, že jistotu nemáš nikdy, ale je tam velký potenciál, že se v Chelsea prosadí, ale já bych přesto jakoby ty peníze investoval jako trochu jinak. Já osobně bych asi preferoval jako Ziyecha na desíce a možná bych koupil klasický jako pravý křídlo. Ale to už jsou jakoby takový ty úplně totální detaily, že nevíme, jakým stylem Lampard chce hrát. V žádném případě bych si nedovolil říct, že je to špatný rozhodnutí, ale dovedu si představit i to, že bych tam možná radši chtěl na pravý straně tahovýho hráče a ten Ziyech je podle mě lepší na desíce. Možná se v Premier League ukáže jako opak, že bude hrát vpravo skvěle. Ale já osobně mám prostě toho Ziyecha spojenýho jako spíš s tím, že je lepší na desíce. Takže proto bych nedával za Havertze 90 mega a radši bych investoval jako do pravýho křídla. Takže asi tak, ale to je dokonalý případ. I tak beru Havertze jako výborný přestup. Samozřejmě ještě se nestalo, v momentě, až se stane, tak i tak to budu brát jako výborný přestup, ale jako dokonalý bych bral Ziyecha na desíce a top pravý křídlo. A možno se už aj stala. My sme to nahrávali hodin neskôr. Je to možné. Čiže tak, každopádne zaujíma ma ten pohľad na Havertza. Vieme, že asi bude hrať na tej desiatke. Ako OK, v Leverkusen, ako som už vravel, hral aj šesku, hral aj osmičku, hral aj 8,5, hral aj pravé krídlo, hral aj útočníka. A tak nejako sa všeobecne očakáva, že bude hrať na tej desiatke, kde hraje najmä tomu 70% času. Každopádne na tejto pozícii je tam nejako prirodzene Mason Mount, ktorý je proste nejakým koňom Lamparda. A ja osobne neočakávam to, že proste ho Lampard prestane stavať. Ja tomu jednoducho neverím, Mount je proste taký ten hráč, ktorého tam Lamp bude dávať asi stále. Eme, aký máš na to názor ty? Ako to vyskladať s tým, alebo myslíš si, že fakt Lamps posadí Mounta? Taky si to nemyslím. V minulé sezóně odehrál strašně moc minut. Jedno asi možná skoro jako nejvíc z té... Já už to zjistím. Útočných hráčů. Měl nejvíc celý Chelsea. Měl nejvíc, to je okay. No, Lamps prostě si ho dokázal nějakým způsobem vychovat, jak v derby, kde je trénoval. Pak to ještě přenesl do Chelsea a Mount hrozně vyletěl za poslední sezonu. Jsem neskutečně rád, že takového hráče prostě máme. Navíc ještě Angličana. A nemyslím si, že by ho Lamps, i přesto, že prostě přišel Ziyech, Havertz, je tam Pulisic, by Mounta přestal stavět. Jak už jsem to říkal, všichni vidí vepředu jenom tu čtveřici Pulisic, Havertz, Werner a Ziyech. Ale prostě nedokážou, nebo zapomínají na to, že ta sezóna může mít klidně jako 50, přes 50 zápasů. Což je neuvěřitelný záběr a ta sestava se prostě bude muset čím dřív nebo později prostě rotovat. Myslím si, že určitě nebude mít odehráno tolik minut následující sezonu, jako měl tu minulou. Protože přeci jenom ta konkurence je daleko větší a Mount hlavně těžil z toho, že prostě Chelsea měla transfer ban, nemohla prostě přivez ty potřebný hráče, neměl tam zas takovou konkurenci a upřímně byly zápasy, kdy byl prakticky neviditelný, když si třeba druhý zápas bych si jako dovolil říct, že si nezasloužil nastoupit a Lamps ho tam prostě stejně dal. Ale to je v pohodě, pokud prostě tomu hráčovi jako věří a už ho má nasledovanýho druhý rok, tak proč ne? Jako výkonnostně patřil k těm rozhodně těm lepším hráčům v té minulé sezóně. Jestli to bude stačit na základ, těžko říct, tam záleží hlavně, jakým způsobem bude hráč Chelsea, jakou formaci. Když to bude 4-2-3-1, tak si myslím, že Mount na základ to úplně možná nebude, že mu to tam jako nebude sedět. Ale do nějaké 4-3-3 bych si ho tam dokázal rozhodně představit, že by Mount normálně hrál základ. Mount s Havertzem? Potom ale někoho... Tam je víc variant. Kante, Kovačič, Mount, nebo Kante,
Mount Havertz. Tým pádom ale odsúvame do pozície predaja Jorginha, ktorý by tým pádom... Ja si to popravde tak trošku myslím, že proste Jorginho, ako náhle príde Havertz a že proste nevzdá sa toho, akože Mount je jeho hráč a že fakt ten Mount proste bude nastupovať, čo ja si akože očakávam to, že proste ten Mount, či príde Havertz alebo nebude Havertz, proste bude mať extrémne veľa minút, tak automaticky odsúvame Jorginha na druhú koľaj a je to niečo, čo sme sa už s Prážom bavili. Potom sme vlastne zistili, že Jorginho začal hrávať po tej karanténe, ale ja som si to potom ešte raz spätne dohľadal a bolo to vlastne kvôli tomu, že Kante, Gilmour aj Kovačič boli zranení. Jo, presne tak. Čiže tam Že s Jorginhom už sa tak nejak ako extra nepočítá. Ja si tam to tiež myslím. Tam je teďka trošičku čára přes rozpočet, že kdo o neho měl fakt jako zájem, tak byl Sarri, který jako dostal padáka v Juventusu. A teď si myslím, že se bude tak nějak jako nějakým způsobem hledat jako možná kupce. Uvidím. Já bych jenom doplnil ještě k tomu Mountovi, že on jak odehrál hodně minut, tak on často hrál i z levýho křídla. V nějakých těch větších zápasech nastupoval Mount jako zleva. Jo. Což mu taky určitě ubere. Myslím, že i v zápase z United v tom FA Cupe. Že tam hral z ľavého krídla, sa mi zdá, čo sme streamovali spolu. Jo, tam byl, no. Jo, jednak ten zápas, ale měl tam i spoustu jako dalších, ve kterých on vlastně nastoupil buď úplně z levého křídla, anebo když to bylo na tři stopery, tak jak máš ty tři podhrotový hráče, tak on byl jako zleva. A to se podle mě už v letošní sezóně vůbec dít nebude. Já bych se nedivil, kdyby na tom na levý straně nenastoupil ani jednou, protože už tam máš zkrátka hráče, ať už Werner, Pulisic, Odoi. Takže máš tam mnohem víc variant s tím, že Pulisic nebo Odoi už nemusí být vpravo, protože tam bude Ziyech. Takže já si taky myslím, že Mount bude už teďka tlačený jenom na tu svoji pozici do prostředka hřiště. A dovedu si ho klidně představit, ať už ve 4-3-3, ale i ve 4-2-3-1. A taky souhlasím s váma, co jste říkali, že těžko Lampard jako odstaví a moc tomu nevěřím. Taky já si myslím, že bude hrát jako první housle s tím, že bude se točit, nebude hrát určitě tolik minut, ale bude se tam točit ta trojice Kante, Kovačič, Mount. By se klidně mohli oni tři jakoby spolu pravidelně točit. Plus jo, a ještě plus ten Havertz. Havertz do toho moc nepočítám, protože Havertz se beru jako desítku. V Leverkusen nastupoval aj na pozici osmičky s Brantom. Takhle. Bol tam Brandt a ešte za nej bol jeden futbalista, teraz si nespomeniem rýchlo na to meno, ale Havertz nastupoval aj v rozostavení 4-3-3 s Brandtom. Hele, neříkam, že nemôže hrát v rozostavení 4-3-3, ale prakticky jako na tom se nic nemění. Ať už to bude 4-2-3-1 nebo 4-3-3, tak si myslím, že ta pozice Havertzu bude tak silná, že Mount na ní nebude mít moc vliv. Že pro Mounta bude spíš klíčový, aby bojoval o tu pozici toho druhého záložníka, jakoby osmičky. A to bude asi s Kovačičem pravděpodobně. Případně s Kantem a s tím, že Kovačič by hrál jako tu šestku. Takže každopádně zhodněme se, že Jorginho je na odstrel. No ještě jedna věc, co jsem se chtěl dodat. A co Kante? Já právě nějako rátám, že tým pádom, že vlastně přijde Havertz, Mount je Lemsov kůň, tak už je tam hodne veľa tých ofenzívnych hráčov a dá tam ešte Jorginha, ktorý vieme, že dozadu proste nie je ideálny, tak vlastne trošku zlepší pozíciu práve Kantemu. Súhlasím. A že ten Jorginho tam jednoducho to miesto mať nebude, hoci je to vynikajúci futbalista, ale už proste Kovačič je defenzívne oveľa lepší, Kante ešte lepší a Jorginho proste na to tam jednoducho nebude priestor. Havertz 90 miliónový nákup, proste brutálny, akože tento, môžeme od neho čakať brutálne veľa gólov, nevrajím, že hneď v prvej sezóne, ale tých gólov bude veľa. Mount je taktiež gólový hráč, proste v tej poslednej tretine ihriska je vynikajúci a je to, ako som povedal, Lampardov hráč a tým pádom pre Jorginha jednoducho miesto v týme nie je a možno trošku pre neho škoda, že Sarriho z Juventusu vyhodili, pretože on by tam mohol zapadnúť vynikajúco miesto toho Pjaniča, bol by tam Arthur a už by tá záloha Juventusu bola niekde úplne inde. Ale tak uvidíme, teoreticky môže sa ozvať iný klub, môže sa ozvať Inter, ktorý údajne predáva Brozoviča, môže sa ozvať, neviem, hoci kto sa môže ozvať a podľa mňa Jorginho tomu týmu akože pomôže. Ale s tým, že prichádza Havertz za také veľké prachy a
je tam situace, jaká je, tak už pro něho nevidím místo v týmu. On tam to bude mít složitý, Jorginho, s tím, aby ho nějaký klub jako vzal. Mně třeba do Interu by se absolutně nehodil, tam by se mi hodil mnohem víc Kante. Do herního stylu Conteho by to dávalo mnohem větší smysl. Určitě ano. Ale já kde si dovedu představit Jorginha, tak by klidně mohla být jako Paříž. Já tam si myslím, že v Paříži by mohl to je jako mega. Extrémně sednout a tomu týmu brutálně pomoct, protože by vlastně plnil tu roli Paredese, kterou my jsme vlastně jako hypovali celý semifinále i finále jako Ligy mistrů. Ale samozřejmě Jorginho je fotbalově... Jakub. No právě, ale Jorginho je fotbalově úplně jinde. Takže tam by se sedl... To si teraz vytiahol brutálny klub. Tomu ver. ja som stále nejako iba rozmýšľal tým návratom do toho Talianska. Potom si hovorím, že Neapol, ty vole, tam asi by nešiel, ani Ligu majstrov nehrajú. Ale ty vole, nad Parížom som sa nejako nezamyslel. Jo, tak to máme klub pre Jorginha, OK. Ale určite klidne, pokud nabídnu nejaký slušný prachy, tak proč ne? A to myslím si, že tam aj to bude na to, aj možno ten prestup trošku aj Chelsea tlačí, pretože Jorginho bude fakt nepotrebný v týme. Tam asi nie je o čom. Každopádne, čo som chcel ešte zdôrazniť, že obidvaja ste povedali, že vlastne aj ja, že vlastne Havertz, Mount, hej, tá pozícia v týme veľmi silná. Potom tu jeden hráč, ktorý má brutálne veľký potenciál, bol však zranený a je to Loftus Cheek. Čo s ním? Luky, ako milujú vidíš toho ty borce. Pozíciu Loftusa, viem, že ho miluješ, áno. A ako vidíš jeho pozíciu skrz hráčov, ktorí tam sú proste tam v tej zálohe, ok, nehovorím, že práve na pozícii Loftusa, ale tam je tam Kante, je tam Kovačič, je tam práve ten Loftus, potom je tam mladý Gilmore, je tam potom ten Havertz, ktorý príde teoreticky, vie tam zahrať Ziyech na tej jeho pozícii Loftusovej. Ako vidíš ty pozíciu Loftusa v Chelsea? Presadí sa, dostane šancu, odíde. Extrémně jako složitý, ale že brutálně složitý pro něj, no. To je jako, já moc tam tuším. Za mě už priestor nedostane. Právě, za mě asi taky ne, ale je to obrovská škoda. A já si myslím, že Loftus odejde a bude superstar a buď ho bude chtít Chelsea jednou koupit zpátky, a nebo skončí v jiném velkoklubu jako v Premier League, ale pokud, tam je velká otázka to zdraví, on je hodně často byl teďka několikrát zraněný, ale fotbalově i pro mě to druhý Pogba. On prostě je typologicky druhý Pogba, skoro po všech jako stránkách. Pro mě je fakt Loftus famózní fotbalista a já miluji tenhle typ hráčů, takže určitě takhle. Nevěřím tomu, že by se prosadil v Chelsea, pravděpodobně tam ještě bude, nemyslím si ani, že by ho pustili pryč. Ale přál bych si, aby Loftu se pustili aspoň na hostování, kamkoliv do Premier League. Kamkoliv do Premier League, aby ho pustili aspoň hostovat. No. A kámo v takovým třeba ve Wolves, nebo v Leicesteru, nebo v Evertonu, tak Loftus jednak by tam hrál pravidelně. A samozřejmě v Leicesteru s tím, že počítám, že odejde buď Madison nebo Tielemans. Madison podpísal nový kontrakt. No, tak takhle, v Leicesteru pokud by odešel Tielemans, tak OK, jinak ne. Ale ať už je to Wolves, Everton nebo prakticky jakýkoliv, kámo, v Arsenal by byl totální kápo Loftus. Jo, to je to, ale je to reálné, myslíš? Není to reálný, vůbec to není reálný, jenom kvalitativně říkám, že on by tam byl totální kápo jako. Takže pro mě Loftus je fakt jako top strop hráč a možná i samozřejmě je těžký mu věřit po těch všech zraněních, jo, ale za mě to je má potenciál na to být klidně stejně dobrý jako Havertz. Je to možná trošku přehnaný, možná, že mu věřím až moc, protože prostě mě už se fakt líbí od té doby, kdy jsem ho viděl poprvé pod Mourinhem, tak jsem říkal, že to bude famózní hráč a já mu prostě furt věřím, jenom ty zranění jedou proti němu. No. A my jako ty se pozeraš na Loftusa, mimochodom, ty si spomenul, že je to vlastně, jakože mohl být to druhý Havertz, každopádně Loftusovi už je 24 rokov. To už je prostě futbalista, ktorý... Ale prakticky 3 roky zranenej, že jo, víš co? Jo, ktorý prostě už mal byť niekde inde asi. A fakt 24 rokov už je veľmi asi veľa a... Potenciál mať môže byť vynikajúci, ale už keď máte 24 a stále sa okolo vás niečo deje, zranenia, nedokáže keď sa vyslovene usadiť v týme, tak asi je najlepšie z neho odísť. Eme, ako vidíš ty pozíciu Loftusa a ráta s ním, že by ešte mohol byť v týme, ďalší rok, alebo čakáš nejakú hosťovačku, možno nejakú lavičku, aj keď tam by to mal extrémne náročné.
No, celá ta situace prostě teďka, jak se vyrobila, tak pro Loftus je hrozně složitá se dostat prostě do toho základu. Teďka momentálně, kdyby zůstal tuhle sezónu, tak si myslím, že kde by možná hrál, tak nějaký ten anglický pohár, možná nějaký ten slabší tým, možná nějakých těch pár 10-20 minut za rozhodnutýho stavu 3-0, což si myslím, že on úplně nepotřebuje. Já si myslím, že on hlavně potřebuje teďka challenge, takový ty těžší zápasy, a potřebuje si vyzkoušet prostě tu roli toho hráče, kde prostě bude v tom týmu, bude usazený, bude nastupovat na té své pozici, zápas co zápas, a bude sbírat ty minuty, bude sbírat ty zkušenosti. On má 24 let a prakticky toho nikdy jako moc nenahrál, nenazbíral ty zkušenosti, ani jako výkonnostně, prostě brzdili ho ty zranění, takže to je mi ho v tomhle případu líto a je mi líto, že prostě tam má zase opět neuvěřitelnou konkurenci. Takovou konkurenci tam prakticky neměl v tom klubu. Od začátku, co je Loftus, jak kdyby v A týmu, tam neměl teďka takovouhle konkurenci. Jo. Takže si nemyslím, že se prosadí. A pro jeho dobro bych byl asi rád, kdyby odešel na ten rok klidně na nějaký to hostování a my bychom ho mohli vidět prostě v nějakým týmu, nějaký střed tabulky, možná lehce pod středem tabulky, ale aby fakt vyloženě hrál ten základ, aby hrál na té své pozici a ukázal, co umí. Jak říkal Práža, já taky. Já ho mám zaškatulkovanýho jako druhýho Pogbu. Úplně jako typologicky mi přijdou stejní. Mm. Na té své pozici, tím playstylem, když možná Pogba je takový jako větší hračička, víc si toho možná dovolí, no. Ale tak to je taky jako zkušenost máte, do toho klidně jako z Loftusem ještě samozřejmě může přijít. Ale jak říkám, za mě asi pro něho vysvobození by bylo aspoň na ten rok, ho nechat jít hostovat, kdybychom si ho nechali v tom A týmu, tak se bojím, že fakt jako nahraje tak suma sumárum by mohl nahrát takových 400 minut, možná to je hodně. Nějakých těch jako slabších zápasech a musel by asi spolíhat na nějaký to zranění prostě no, hráčů v základní sestavě. Já bych k tomu Loftusovi ještě doplnil, že jeho životní šance v Chelsea byla tu sezónu, která právě skončila. Přesně. Chelsea nemohla nakupovat, no, on tam mohl být totální kápo a v momentě, jako moje teorie je taková, kdyby Loftus byl zraněný, tak Havertz v žádném případě nepřijde. Nevěřím tomu, já jsem přesvědčený o tom, že dneska bychom se o Loftusovi bavili jako o top hráči a nikdo by neřešil ofenzivního záležníka, no, takže... Bohužel to jeho dlouhodobý zranění prostě přišlo v ten nejhorší moment, ale nejhorší. Úplně nejhorší, no. A tam spoliehať sa o tom na to, že vlastne bude opäť, že akože má potenciál a že môže vystreliť. To už ve 24 letech se tímhle prostě už asi jako neoháníš. Ve 24 letech si myslím, že jako v dnešní době ve fotbale už musíš něco ukázat, jako musíš mít nějaký čísla na papíru, i když nejsem úplně fanouškem jako statistik a tedy, protože někteří hráči mají velký přínos pro tým, který jako nemají jako čísla, asistence, góly a tak podobně. Jo. Ale momentálně v jeho situaci nemůže úplně jako říct, nemá jako nějaký pádný argumenty, proč Lampsovi prostě říct nebo dát jako vědět, že ano, teď si prostě zasloužím hrát základu. Asi tak. Aby jsme nějako uzavřeli situaci v strede poda Chelsea, tak o Jorginhovi jsme se bavili, idem rad radom, že tam asi ten odchod v případě příchodu Havertza dává jakože fakt velký zmysel. Bagayoko na odstrel. Loftusa sme teraz riešili, z tých, ktorých sme nezmienili, ok, tak Drinkwater asi riešiť nemusíme. Každopádne ostáva nám Barkley a Gilmour, ako vidíte ich pozíciu v týme. Nechali by ste si do nejaké rotácie, možno miesto práve toho Loftusa, tak Gilmoura asi áno, to je mladý kluk a pozícia Barkleyho. Luky? Ja bych si nechal jednoho z nich. Teďka otázka, jak je to zamýšlený s Gilmourem. Otázka, pomůže mu víc rok na lavičce, nebo mu pomůže hostování a pravidelný hraní? Já jsem spíš pro tu druhou variantu, aby Gilmour šel hostovat, jo. A Barkley zůstal jako hráč do širšího kádru. Dává to smysl. Každopádně nasazování Gilmoura už bylo také trošku pravidelnější, ale asi by bylo fajn mít nějakou sezónu jednu celou v nějakom Crystal Palace například. Dajme tomu. Souhlasím s Prážou, no, ale zase opatrně s prodáváním ve středu toho hřiště, aby jsme se nezbavili až příliš mnoho jako hráčů, protože může nastat situace, jako byla teďka na konci sezóny,
kdy prakticky tam musel to odkopat Jorginho, který výkonnostně nebyl úplně dobrý už. A taky to jako šlo znát na tom středu, kdy se nám prostě zranili, dejme tomu, dva, tři hráči, kteří by prostě před Jorginhem dostali tu možnost. Takže hlavně bych myslel na ty zadní vrátka, když se někdo zraní, tak aby prostě měl kdo zaskočit na té dané pozici. Hele. Ale rozhodně by Gilmourovi jako prospělo, kdyby nabral nějaký minuty klidně někde jinde. Jo, já to vždycky beru tak, že na každý post musíš mít dva hráče. Určitě. A vlastně v momentě, kdy... A to máš. Prosím? A to máš v Chelsea. Máš, přesně tak, takže právě protože můžeš tam mít Kovačiče s Kantem, jeden post, a Barkley Mount, druhý post uprostřed hřiště. S tím, že Havertz na desítce teda za sebe by přímou náhradu neměl, ale nepřímo může je tam Ziyech i Pulisic, takže těch variant jako je tam jako podle mě dost, ale máš prostě takhle jednoduše, abys měl 22 hráčů za mě. Prostě druhou jedenáctku, která může nahradit ty hráče v základu. No. Vlastně ostal bych tady Kante, Kovačič, Barkley. Mount. Na dva posty, 4 hráči, ideál. Jo. A stále tam je vlastně různé jiné varianty, že aj Havertza vieš stiahnuť na tú osmičku, už keby ti veľmi, veľmi horelo a proste nie je to tak, že vyslovene každý hráč je vyslovene iba na jeden post, čiže vieš to určite trošičku upraviť, improvizovať, pretože nechávať si... Všichni tie hráči vepředu si myslím, ako dokážu zahrát hoci, jednu, dvě, možná i že ako i tři pozice, jo. Si myslím, teďka momentálne v Chelsea. Určite áno, tam vyslovene není futbalista, ktorý vie hrať iba na jednej pozícii. Asi. Je to tak. Asi nikto. Možno je, nemusíme se bavit o Tammy, jo, to kdo by tam prostě tam jako z kraje ti žádnou Ronaldinhovku asi jako ti dva neudělají. Jo. Tam je to jasný, ale ti ostatní okolo nich si myslím, že LV, RV, ST, KAM, CF, jo. CM. Má ne, tisti cokoliv. Fifi. jo, prostě FIFA style. Přesně tak. Každopádně, mám tu ještě další také dva pointy, také kratšie. Ako sme už povedali, rieši sa Havertz, očakávate ešte niekoho, možno na krídlo, kto by mohol prísť, pretože Havertz bude už taká väčšia položka, aj keď sme sa bavili o tých hráčoch, ktorí proste môžu odísť, ako som už povedal, Stoper, Emerson alebo Alonso, Zapakosta, Bagayoko, Drinkwater, Moses, Kennedy, Bačuaj, aj tak ten Havertz je proste 90 miliónov. Čakáte ešte niekoho, že by do toho týmu mohol prísť, možno na to krídlo? Já osobně ne. Podle mě na křídlo by to bylo už jako nesmysl. Jako na co brát další křídlo, když máš tam Pulisiče se Ziyechem plus na lavce jako Odoj. Jako takhle, kdyby to byl nějaký hráč, plus vlastně Werner tam může hrát, že jo, v útoku máš Tammyho s Giroudem, ten kadr je hrozně široký. Za mě jako určitě jako ne. Takhle, dovedu si představit, že teoreticky, kdyby tam byl někdo za výbornou cenu, tak asi jako na to levý křídlo možná jo, ale nešel bych do toho, za mě by to byl zbytečný luxus a který by byl možná i kontraproduktivní, takže jako do křídel a do té ofenzívy už bych vůbec nesahal, tam podle mě to posílení je naprosto dokonalý v podobě Wernera, Ziyecha a Havertze, tak tam jako to už víš, že zase nemůžeš to hrát jak FIFU. Jasné. Víš, takže to je... Tam už asi jako za mě ne, jako za mě celkově já už bych nikoho jako do Chelsea nekupoval. Poslední otázník je Golman, tam otázka chtějí kepu, nechtějí kepu. Já osobně bych do toho nesahal a už nedělal bych další změnu, ale v momentě, kdy třeba ta varianta bude, mně se třeba líbila varianta kepa oblak, výměna plus doplatek, teda líbila se mi ze strany Chelsea, ze strany Atletika se mi nelíbila, ale pokud by Atletico do toho bylo ochotný jít, tak by to bylo jako dokonalý a byl by to asi taká jako poslední tečka pro dokonalý přestupák Chelsea, i když za mě je dokonalý už teďka. Úplně souhlasím s Pražou, jako žádný křídlo asi momentálně potřeba určitě jako není. Co se týče pozici toho golmana, tak tam je jediný otazník. Tam furt nevíme asi jako na čem jsme. Já jsem četl nějaký poslední rozhovor s Petrem Čechem, který tak nějakým způsobem se snažil jako zastávat kepy a z těch jako slov šlo možná poznat, jestli to teda jako, samozřejmě nikdy neřekneš nic špatného o svým hráči, ještě teďka v té jeho situaci vždycky ho musíš pozbudit, ale tak nějak jako jsem z toho dokázal jako vyčíst nebo pochopil jsem, že jako Kepa asi zůstává.
momentálně, ale to se samozřejmě může změnit, to možná byly prostě jenom takový ty keci okolo, aby se prostě ten gólman uklidnil a teda myslel hlavně v prvé řadě na ty výkony, ale rozhodně bych nepřiváděl už nikoho do poda. Jako hráče. Prosím? Nikoho do poda. Přesně, nikoho asi do pole momentálně, nenapadá mi jako pozice, kde by to jako vyloženě hořelo, fakt jako maximálně ten gólman. Teďka asi. Co jsem četl, tak možná ještě Declan Rice, já si myslím, že pokud nepřijde tohle přestupový období, jakože tohle přestupový období ho nepotřebujem, tak možná příští, protože Declan Rice se mi hrozně hodí do Chelsea. A na jaký post? Viděl bych ho spíš CDM, nechtěl bych ho asi dávat na CB. Chtěl bych ho na nějakého toho defenzivního záložníka spíš. Jo. Jenom překlad pro lidi, CB je střední obránce, pro ty, kdo nehrajou ke spolu. Ano, přesně tak, centerback. Děkujeme. Jenom víš, že by náhodou nikdo nevěděl, tak pro jistotu. Jasný. A jo, no, jako takhle, tenhle přestupák by mi to vůbec jako smysl nedávalo, pokud by se neprodal i Kante. Takhle, pokud by se prodal Kante a Jorginho, tak bych s tím Declanem byl OK, yes. Ale já osobně už bych do toho nešel, protože je hrozně moc změn. Hráči si taky musí na sebe zvyknout a nemůžeš prostě koupit 8 hráčů nebo vyměnit jich 10. No, to je takový, a Declan zase nemal nějakou úplně že ideálnu sezónu, nech se ještě radšej rok vyhrá vo West Ham. Ta prvá sezóna byla taká, že boom, ale táto byla taká, nehovorím, že úplně zlá, ale prostě nespadneš toho na zadok. Jo, souhlasím, nepředváděl jako tak vyrovnaný výkon, já tak nebyl zkrátka tak dominantní, samozřejmě West Ham celkově nehrál dobře, ale jeho výkony jako nějak jako klíčový nebyly, no. Prvý rok jsme z toho padli na zadok, prostě Declan vynikající, tento už to bylo také, že dajme tomu, že udržalo si to úroveň, dajme tomu, a keby jsme to mali nějako možnost zhodnotit, možno to bylo ještě trošičku aj horšie. Každopádně, se týká tých brankárov, tak ja očakávam také tie brankárske rošady asi až na rok a môže mať tu možno aj nejakú rolu aj odchod De Gea z United, aby sme a nejako sa to všetko bude nejako posúvať, meniť a tam vidím aj možno ten priestor na toho obláka do Chelsea, Henderson jednotka v United, De Gea možno návrat do Atletika, Kepa niekde inde a tam tie brankárske rošady vidím trošičku reálnejšie až tú ďalšiu sezónu a práve ten De Gea tam môže zohrať tú úlohu, že sa to nejak všetko poposúva a zmení, pretože aj u De Gea nie je veľa klubov, ktoré by ho jednak chceli, jednak mali na neho peniaze, na jeho plat a kde by možno chceli ísť aj on a nemusíme sa baviť o tom, že Kepa sa vráti do Atletika, ale že tam pôjde De Gea. Tak Kepa sa vlastne nevracia. Okay. Jo, to je moja chyba. Každopádne, mám tu ešte takú poslednú vec úplne asi v krátkosti. Vedeli sme, že vlastne aj my sme chválili prácu Lamparda v tejto sezóne. Nejaké vyslovene veľké očakávania tam neboli, pretože bol tam ban. A proste bol to Lampard, prvá sezóna v Premier League. Vedeli sme, že ten čas asi dostane, že by to musela byť príliš veľká tragédia, aby ho vyhodili. Každopádne, teraz je prestupák, prišli fakt veľké mená, hráči za veľké prachy. Ako to zmení pozíciu Lamparda v Chelsea? Bude ten tlak väčší, budú väčšie očakávania? Ako to vnímate vy? Luky, môžeš opäť prvý. Úplně neporovnatelný, jakože to, co se od Chelsea očekávalo minulý rok a to, co se bude očekávat letos, jsou dva úplně jiný světy. Chelsea má nejlepší přestupový období ze všech klubů, nejenom v Premier League, ale celkově v Evropě. Určitě. Takže mají prostě ten přestupák je naprosto dokonalý. Všechny posty, které potřebovali posílit, tak posílili a ještě je posílili hráčima, který ve svých klubech byli nejlepší. Takže já si myslím, že to očekávání možná bude až přehnaný, že spoustu fanoušků teďka bude očekávat titul. Mm-hmm. Jo. Přesně, toho já se neuvěřitelně bojím. To jako všude čtu, že prostě Chelsea za rok se bude slavit double, treble a já nevím co všechno. Ale nechápu to, že prostě přijde tolik hráčů, tak prostě ten první rok si to hrozně, no, dlouho si to sedá, nebo může si to dlouho sedat, možná taky nemusí. Samozřejmě, tam je hrozně moc faktorů, ale rozhodně bych od první sezóny si nedával jako za cíl vyhrát Premier League a dostat se do semifinále nebo finále Ligy mistrů. Bylo by to samozřejmě krásný, ta kvalita si pojďme asi říct, že jako na to možná už i je,
ale přeci jenom je tam hrozně moc těch faktorů. Lams měl za úkol minulou sezónu, nebo ne, že za úkol, ale podle mě tam byla taková jako dohoda, že jo, hele, čtvrtý místo zaručená prostě Liga mistrů, bylo by to fajn, ale pokud se to nestane, tak se nic neděje, bohužel, jako ten kádr prostě nebyl nějak jako kvalitní na to. Lampsovi se to podařilo a myslím si, že Lamps jako tu poslední sezonu zakončil, nechci říct úplně jak kdyby jakože titulem, ale byl to asi jako ten největší vrchol, co s tím týmem jako mohl dosáhnout. Dostat se do Ligy mistrů, top 4 v Premier League, nebyla to nějaká jako žádná ostuda, sice jsme dostali nějakou sedmičku, osmičku od Bayernu, ale prostě prohráli jsme proti týmu, který je momentálně asi jako nejlepší v Evropě. No. Jako za mě na titul to jako vůbec jako není v porovnání s Liverpoolem a ani jako ze City, který samozřejmě ještě posílí. Momentální City asi jako je srovnatelný, ale tam očekávám, že dost možná přijde Kamu Messi. Kamu prostě vole, ti přijde asi Messi a prostě tam se mění úplně struktura úplně všech těch klubů. Já si myslím ale, že ten přestup Messiho, pokud se samozřejmě stane, by mohl být naprosto klíčový i pro Chelsea. Jako. Myslím, že nejlepší, co by se Chelsea mohlo stát, je, aby Messi přišel do Premier League. Protože v momentě, kdy přijde Messi, tak nikoho nebude zajímat Werner, Havertz, Ziyech ani nikdo jiný. Všechny bude zajímat jenom Messi. Jasný. A ten tlak na Chelsea bude mnohem, mnohem menší. A mohlo by jim to jako fakt hodně, hodně pomoct. No. Pro mě momentálně je Chelsea třetí v Premier League. První Liverpool, druhý City, třetí Chelsea. Jako třetí ano, ale víš, už teraz byli čtvrtý, těsně třetí, ale myslím si, že co by mohlo být hlavné, je asi už trošičku, povím to tak, že se stále smejí, že vlastně Tottenham vytvára tlak na tu první čtvorku, alebo nějak takto je mezi fanoušikmi těch londýnských klubů, ale že ta Chelsea by se už mala pohybovat bližšie k tomu City a už trošku rýpa do toho druhého miesta, jo, poviem to tak. Teď už rozhodně. No, nemá to být také, že situace minule byla, hele, možná až top 4, pokud nebude top 4, tak v pohodě. Teď momentálně situace je čtvrtý, třetí místo určitě. Povinnost. Ideálně prostě tlačit na ty první dva. Už to musí být také, že aj keď táto sezóna už možno někdo má očakávanie, že titul, ale povedzme si to objektívne, bolo by to prekvapenie, samozrejme reálne to nie je, ale už keď skončí tá nasledujúca sezóna, tak už Chelsea musí byť v takej pozícii, že už ďalší rok sa o nich môžeme baviť ako jasne o favoritovi na titul. Přesně, asi přesně. Tak, musíme tak prostě do poslední chvíle, do posledních týdnů Premier League nějakým způsobem na ně minimálně tlačit, jo, minimálně. Jo. Že prostě bude tam nějaký jakože rozostup, hejl prostě ten Liverpool přesně je někde asi ještě 3, stále. 3-5 bodů jako v pohodě, ale furt tam prostě musí být pod tlakem ten druhý první tým, jo, rozhodně. Určitě ano, aby jsme se už fakt o Chelsea mohli bavit v další sezóně jako o favoritovi na tu další sezónu, na tu nadcházející. Asi tam někde. Se má podle mě až jako by druhou sezónu. Ale bojovať to, že do posledného zápasu budú piatý, alebo či vôbec budú v Lige majstrov, tam už Chelsea asi očakávať nemôžeme. Respektíve snáď. To, no, to je ako s těma posilama by to bylo jako totální fail, no. Jo, a tým sa vlastne mení možno aj pohľad Abramoviča na tie výsledky Lamparda. Určite, určite hrozne, hrozne ako moc. Tam ako momentálne bude určitě se chtít, jakože třetí místo bude braný jako podle mě nutnost. A samozřejmě záleží ještě, jakým způsobem posílí United, ale momentálně to jako nevypadá moc, že by jako nějak extra měli posílit, zatímco Chelsea má výborný přestupák a minulý rok ty síly byly tak nějak jako vyvážený plus minus Chelsea a United. Jo, někdo má lepší úvod, někdo má lepší závěr. Přesně, přesně tak, ale reálně jako Chelsea posílala pěti hráčema na pět postů, kde potřebovali. Dobře, Sar půjde na hostování, tak čtyři, ale čtyři hráči a top čtyři hráči do základu, zatímco United teďka podepisují jako prvního a ještě na post, který úplně není tak extra jako klíčový. No. Jo, a právě krydlo nepřišlo. Přesně tak, takže tam jako momentálně všechno hraje do karet Chelsea. Ale samozřejmě chytřejší budeme na konci přestupáku. Tam budeme vědět jako mnohem víc a možná se budeme bavit o tom. Přestupák je extrémně dlouhý přestupák a tam už to ani, jak ti přijde hráč v oktobri, tak tam ti to už ani sadnout do konce sezóny ani nemusí. To je druhá věc zase. No. To je zase jako druhá věc. Tahle sezóna bude hodně narušená. No. Ale Chelsea nakoupila před sezónou. To je dost podstatné. Ještě jednou? Chelsea nakoupila před sezónou. Teď jsem chtěl říct. Teraz už hrají ty hráči spolu. Jo.
To jsem právě chtěl říct, no, že to je hrozně klíčový i načasování těch přestupů. Jakože za mě nevím, kdo se o ty přestupy v Chelsea stará, ale dávám mu mega poklonu, protože nejenom, že vybrali se správní hráči, ale zároveň nakoupili se včas a ještě za dobrý cenovky. Takže tam fakt je všechno naprosto správně tak, jak by minimálně z mýho pohledu mělo být a jak by to mělo fungovat a tak. A ti hráči, co odešli, nebo odchází, se hovoří o fakt jako dobrých částkách. Na Bakayogovi jsme prostě na svých momentálně. Pokud prostě odejde do toho ACčka za těch 35. Za Moratu jsme dostali 60 milionů, ty Morata nemá cenu pořádně ani 30. Takže jo. Jako klobouk dolů, paní Granovská. Já, hele, určitě, a to není jenom teďka z krátkodobí, už by to byly poslední přestupy, tam prostě Chelsea vždycky, já si pamatuju, že oni posledních prostě 10 let prodávají skvěle, teď oni i Ramirese nebo Oscara střelili za hroznou raketu, Oscar šel jsem za 60, jako už je to hodně, už je to pár let, ale oni vždycky i ten net spend, pokud se podíváme posledních 10 let, tak Chelsea má výborný net spend. Jo, tam jako přestup nebo práce Chelsea primárně s odchodama. Ty příchody se ne vždycky podařily, ale práce s odchodama Chelsea, to je naprosto jako dokonalost a tam jim se může snad rovnat jenom Real, jinak nikdo asi. Kámo, predať Bagayoka do ACčka za 35 milionů. Já nevím, co robí v tom ACčku, ale to je škandál. Škandál. To je prostě, Bagayoko prichádzal pred dvomi alebo tromi rokmi z Monaka, ako hráč, ktorý proste dosiahal tam fantastické veci v tom Monaku v tej sezóne a oni ho o 3 roky, kedy Bagayoko nepredvádza prakticky nič, kúpia za rovnaké prachy. Ako viem, že nejaké cenovky sa menia a tak ďalej, ale to proste, no nemôže za takého hráča 40 miliónov skoro. Jako za mne, ako za 20, aby ho niekto kúpil, tak je to zázrak, ale pokud niekto dá přes 30, tak to ako klobouk dolu. No tak reálne sa baviť o tých 35. No. To je crazy. A to ACčko samozřejmě platilo ještě nějaký ty bonusy, že jo? Každý ten rok, myslím, 5 no, mega. No jasně, to nakonec stál padé, vole. Takže to je deal jako prasa. Prostě ho mění za Wernera jenom, no. Bakayoko. Pozdravujeme AC Milano, to jsou naši chlapci prostě. Ale potom si vem, že se řeší přestup Tonaliho, který je za mě lepší fotbalista a má jít za 10. To je Tonali má jít za 10? Hele, já nevím, já jsem to jakože někde četl, víš, že... Já se podívám. Jo, podívej, víš, že já ty spekulace, já to moc jako neřeším. Já mám za 10 určitě, a úplně se vstupně jako vyznám těch Breštia, druhých. Akože Breštia zostupuje aj všetko, ale za 10 tunely určitě nepůjde, kámo. Zhruba 20 milionů eur. 20, no, okej. Okay. No a Bakayoko za 35. Tonali potenciálně je úplně jinde. No prostě. Jasný, no. To je nový pidlo Talianska, ale tak OK. Tady teďka čtu, tady je to nějak rozdělení. Tady je myslím 10 milionů hostování, 10 milionů bonusy, 15 milionů obce a 10% z budoucího přestupu. Je tady toho jako fakt hodně, nevím úplně ty oficiální informace nebo ta oficiální nabídka, ale je to prostě míň jak Bakayoko. OK. Ťažko hľadať slova. Každopádne, ja som asi vyčerpal všetky témy, ktoré tu mám. Luky, máš ešte niečo ty, čo by si chcel? Po prípade Eme, ty niečo vyťahnuť, niečo pokecať? No, ja som taký v pohode, mám vše. Za mňa taký? OK, tak Luky, môžeš to ukončiť. Tak ďakujem Ememu, že s náma ako pokecal o Chelsea. A já děkuji za pozvání, kluci. A další podcast doufáme, že bude, no, bude buď o United nebo o City. Čekáme na potvrzení přestupů, ale máte se na co těšit. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete. Ahoj. Nazdar. Čauko.